Zdar lidí, toto bude 5minutové video, protože nemám místo v počítači. Až budu mít, tak to bude lehčí natáčet. Ale prozatím se budete muset spokojit s 5minutovýma videama. A co to bylo? Ale jinak jako toto je server na verzi 03x. IDčko bude v popisu. Sice je to jenom 5minutový, ale bude jich třeba víc. Tak skočíme, otočíme. Hop. Tak. A vlastně já jsem se pokusil ještě natočit i Counter-Strike, ale nenatočím ho. On sice zabírá méně místa, natočím ho maximálně 10 minut, ale s tím GTAčkem nevím, co je. Maximálně 5 minut. Je kůrňa. Tak, to minus. Tak, ježiš, já nemůžu psát. Tak, jsme na spawnu. Vlastně si spawnete tady, jak je Aita, Vesta a Strýčko. Z kterých můžete vybrat víc aut. Já tady mám i stáhlý auta, nevím, jak to budete mít vy. Jestli taky máte stáhlý, nebo nemáte. Ale, co? No co, tak jedem. Hop, hop, hop. A to nemám rád, když se mi stane. A jedem. Fajn, natáčíme minutu, bude to sice jenom 5minutový, ale co, letím a jedem, ne, tak znovu spawn. No, natáčíme minutu, 5minutový videa jsou skoro nic, ale já za to nemůžu, mám malý místo v počítači. Nevím, co bych promazal. Fajn. To bude jenom 5 minut, ale snad to bude mít zhlédnutí a i lajky. Hop. Ne. Já chci něco zkusit. Tak, ne. Toto se vytočí. Fajn, on se to stojí. A jdem. Tak tudy. Ne, tak to jsem nechtěl. Zpátky. Kurňajs. Si couvnem. A jdem. Tak. A hop. Ne, už jsem tam mohl být. No, co někdo nastavil teleport. Tak. Au. No co? Shit. Jedem. To jsem nechtěl. Ale co? Tak jedem. Natáčíme 4 minuty, takže ještě tu minutku. A brzdi. Na co? Tak. Ještě minutku. Vím, že je to takový nudný, ale když se sem připojíte, tak vás to určitě bude bavit. S driftama si můžete našetřit peníze, jako já třeba mám 5000, ale nemám nejvíc. Někdo tady má jednou tady měli i přes 700 tisíc, já mám přes 500, ale jako to hodně rychle našetříte, já tady hraju třeba jenom týden. Tak. A jdem. Fajn, takže za chvilku bychom mohli skončit. A takže já se rozloučím a čau.
Tak jo, až teď, čau. Tak, končíme. Tak čus, doufám, že to bude mít něco dobrýho. Tak zdar.